se přihlásil ještě pan vicepremiér Hamáček. Prosím, máte slovo. Děkuji, vážený pane místopředsedo, kolegyně, kolegové. Já nebudu mluvit dlouho, ale pokládám za svoji povinnost také k té dnešní schůzi říci pár slov. A já možná navážu na Luboše Zaorálka, který tady pátral po tom důvodu, proč se scházíme dnes a v tomto formátu. Za mě ten důvod je jednoduchý, já mu říkám, koukej, mámo, jsem v televizi, protože jiný důvod prostě neznám. Opozice tady tepe vládu rok za to, jak dělá všechno špatně, akorát tak nějak ten rok neměla tu odvahu ani sílu tu vládu sestřelit. Vyčítají nám podzim, vyčítají nám rozvolňování, trošku zapomínají, jak to celé bylo, kdo tady byl za ty notorické rozvolňovače, kdo tady nutil vládu rychle otevírat, ať si lidé můžou nakoupit na Vánoce, kdo tady udělal fetiš z nouzového stavu a jak už tady padlo, kdo nás tady dotlačil do pandemického zákona, jenom proto, aby pak experti z jejich strany podávali různé žaloby na nejvyšší správní soudy proti rozhodnutím vydaným podle pandemického zákona, ať se ukazuje, že kdybychom opravdu potřebovali zasáhnout proti té epidemii, kdyby se nedej bože vrátila, tak nám prostě nic jiného nezbyde, že bude muset znovu vyhlásit nouzový stav a já už vidím ten rachot ve sněmovně. Ale prostě celou tu dobu, kdy nás tady ta opozice tepe, tak nenašla odvahu ani sílu tu vládu sundat. A dokonce se ani nebyla schopná dohodnout, teď víme, že tady ta schůze se rodila v těžkých bolestech. Tady se několik dnů, možná týdnů sbíralo 50 podpisů. Najednou nebyly, protože jedna koalice chtěla mimořádné volby, druhá koalice chtěla tuto schůzi, nemohli se dohodnout. No a když se dohodli, tak zase se zjistilo, že jsou tady nějaké vrbětice, že tady vláda vyhazuje ruské diplomaty a přece nemůžeme odvolat vládu, musíme počkat, až tu práci celou dodělá a pak teprve ji se pokusíme odvolat. Takže vy jste nás nechali stlačit epidemii díky opatřením, která jsme museli tady krvavě vybojovávat každý 14 dní hlasování o nouzovém stavu. Díky těm opatřením té epidemie zaplať pámbu pomalinku klesá a já doufám, že se nevrátí. Nechali jste nás vyřešit sen celé české bezpečnostní komunity a srovnat stavy diplomatů v Moskvě a tady. No a když máme hotovo, tak teď jste přišli s tím, že nás zcelíte. Tak zajímavé časování, ale znamená říkám, ten důvod je jediný, ten důvod je samozřejmě to, že za 4 měsíce jsou volby a ono se to hodí do kampaně. A víceméně ta dnešní schůze od rána, kdy se zjistilo, že ty hlasy tady nebudou, já jsem navrhoval, že by bylo nejčestnější, kdyby jsme to tady zahájili tak, že všichni ti, kteří nechtějí hlasovat pro nedůvěru vlády, se vypnou, aby se tam na té tabuli objevilo nějakých těch 78 nebo 80 hlasů, které tady zbyly. A pak by bylo evidentní, že ten celý den je jenom řečnické cvičení a patří to spíš na náměstí nebo do kampaně, ale ne do sněmovny, protože já si pamatuju, když jsem byl předseda poslanecké sněmovny, tak mi novináři kritizovali za to, že máme 270 bodů na programu schůze. Pokud se nepletu, tak ty je tam asi 500 a místo toho, aby jsme se tady vzájemně říkali, co stejně všichni víme, co si o sobě myslíme, bez jakékoliv naděje, aby se z téhle schůze cokoliv stalo, protože prostě ta opozice ty hlasy nemá, tak jsme mohli udělat pár zákonů pro dobro našich občanů a ten obrovský balík bychom mohli trošku zmenšit. Takže je to dneska zpromarněný čas. Já také nebudu tady vypočítávat úspěchy vlády, nebudu říkat, proč jsme dělali to či ono, protože prostě těch diskuzí a těch předvolebních debat a volebních kalkulaček a všeho toho si užijeme moc té volební kampani. Ale ten dnešek prostě je a bude retorickým cvičením opozice. A když tady Luboš mluvil o chybách, tak já bych přidal ještě jednu. Ono to možná někoho bude zajímat do 19.15, pak začíná hokej a už to nikoho zajímat nebude. Děkuji. Děkuji. Dovolím si podotknout, že tento sál byl historicky i divadelním sálem a že čtvrtky jsou určeny pro interpelace vlády, takže by se těch stejně zákonů moc asi nevyřešilo.